Režisér a producent Petr Jákl na filmovém festivalu v Karlových Varech, tak jako každý rok. Petře, když jsem si teďka googloval všechny ty projekty, na kterých pracuješ, tak mě trkla do očí trošku jiná informace, doufám, že to nebude podpásovka. Tobě bude za 2 měsíce 50. Budeš to slavit v Česku nebo v Hollywoodu? Hele, já tomu říkám tak, že nedávno mě bylo 40, jo? A zanedlouho mi potáhne na 60, jo, to je pravda. Takže já jsem přesně v takovým tom zlomovém okamžiku a hele, já nikdy neslavím svoje narozeniny, nikdy jsem je neslavil. A takovýhle jubileum, jako když, tak já to mám vždycky s judistama, jsme měli takovou menší akcičku a přemýšlím, no, jestli něco udělám, to mám v září, tak jako já mám odlítat pak koncem září do Ameriky, takže předtím něco to, no, tak možná jo, výjimečně. My se tu v posledních letech setkávali jsme se hlavně nad filmem Jan Žižka, který si několik let připravoval, produkoval, režíroval. Měli jsme tady i speciální screening pro Michaela Caina. Film je už po svém ranu v kinech, je na Netflixu, je na domácích nosičích. Jak moc velký kámen ze srdce ti spadnul? No, jako musím říct, že tohle fakt bylo náročný. A nejenom vlastně dokončení toho filmu, potom samotná ta distribuce a to vlastně, co jsem v životě předtím nedělal. Ono je něco jiného česká distribuce a pak ta celosvětová. Ta velká celosvětová distribuce, kde opravdu jako v každý zemi vlastně něco chtějí. A já jsem dělal vlastně kampaň na film v Čechách v době, kdy jsem dělal kampaň i v Americe, takže já jsem v noci musel dělat rozhovory pro Ameriku, potom jsem z Čech odletěl hnedka po premiéře a měl jsem další v Americe a dělal jsem rozhovor za rozhovorem tam. A bylo to fakt jako šíleně vyčerpávající. A pak já mám vždycky to, že ten týden potom, po té premiéře toho filmu, na mě dopadne taková jako depka, bych řekl, z toho všeho, že už najednou a člověk hrozně moc jakoby se zamýšlí nad tím, co a jak to ty lidi přijmou a přijímají a jaký je box office a kde to jde, kde to nejde, co se děje a položí na sebe zbytečně moc jako tý váhy, tý tíhy jako toho všeho. A já jsem, ale musím říct, že jsem se ze Žižky neuvěřitelně naučil jako ještě víc sám se sebou jako pracovat a tu pokoru mít, protože to je tak strašně důležitý a ať si člověk myslí jako cokoliv, tak musí vždycky být připravený na jakýkoliv věci, co se budou dít. A já musím říct, že fakt jako mi to hrozně moc pomohlo a strašně mě to posunulo dál. A to nemyslím teďka samozřejmě pracovně, to bylo zlom v celém produkování vlastně všech dalších filmů pro Ameriku, ale hlavně jako osobně jsem si zase sáhnul ještě trošku jako, ne na dno, to bych hlál, ale jako někam, kde jsem to tolik neznal a zase mi to pomohlo se posunout dál, takže vždycky všechny tyhle pády jakýkoliv, nebo oni to ani nejsou pády, to je spíš jako, že se člověk nějak cítí, jak při výrobě, tak přitom, bylo to hodně náročné, bylo to fakt jako strašně náročné po všech stránkách. Můžeme s lehkým odstupem zrekapitulovat, jak Jan Žižka dopadl divácky, finančně, při těch obrovských nákladech, které do toho byly vložený, zaplatil se? Je to tak, je to o tom, že vlastně my jsme měli smůlu v tom, že jsme spadli do covidu, tak to prostě se nedá nic dělat. Pak jsme museli nasazovat i film podle Ameriky, jo, takže třeba pro mě termín v životě, který byl tady v Čechách, bych si nevybral, protože to je nejhorší termín v roce. A ještě jsme padli do ekonomické krize, vlastně v podstatě v té chvíli to bylo jako nejsilnější. Ale musím říct, že i přes tohle to všechno, ten film performuje skvěle, teda má velký výsledky všude možně. Prodali jsme ho úplně komplet do celého světa. Teďka jako řešíme jenom detaily už nějakých jako dílů, kdy a jak, protože v tomhle světě pak vlastně ty jednotlivé země si to nasazují různě. Jo, takže to fakt jako jde mezi skoro půl roku. Jo. No a já jsem jako strašně rád, že prostě i to finanční dopadlo dobře a že jsme to dotáhli a že se to všechno jako vlastně zvládlo, protože ten rozpočet byl takhle velký a to samozřejmě je hrozně jako komplikovaný získat tyhle ty peníze zpátky, ale co je ještě dobrý, že vlastně ten film potom i
potom zaplacení vlastně ještě vydělává dlouhý roky potom, protože většinou i filmy s takovouhle tematikou se pouštějí dál a dál, protože nestárnou tak jako ty ze současnosti, což je jako velká výhoda třeba takovýhle filmu. Ale je pravda, že se jich třeba ve světě moc nedělá, protože je to hodně náročný a my jsme měli vlastně hodně peněz, jako 500 miliard se zdá, že je hodně peněz, ale na ty zahraniční filmy tohoto typu je to jako málo peněz. Takže my jsme museli opravdu hrozně moc rozmýšlet, co kde budeme mít a co nebudeme mít. Je pravda, že ta naše optika oproti té světové je úplně jiná a tím bych se dostal k těm dalším, řekněme, hollywoodským filmům, který ty produkuješ nebo spoluprodukuješ. Jak to vlastně chodí? V mých očích nebo v mý laický představě producent je člověk, který rozhoduje prakticky o všem a je to takový ten diktátor. Podílíš ty se na těch filmech nějakým způsobem i autorsky rozhoduješ, kdo co bude režírovat, kdo co bude hrát. Jak vůbec funguje mechanismus takového stylu produkování těch zahraničních filmů? Diktátor, to je hezký, to se mi líbí. No, dalo by se to tak jako říct, ale taky by se dalo říct, že to je otec toho všeho. Je to vlastně speciálně v tom americkém business modelu, je to ten, který je za všechno zodpovědný, musí všechno dát dohromady a musí se kreativně podílet na těch věcech, protože ten producent vlastně vybere ten projekt, který chce dělat, a to už od myšlenky nebo jako vlastně adaptace knihy nebo remakeu filmu nebo novýho námětu, a vlastně dostává ty první scénáře, dává zpětnou vazbu, takže funguje vlastně jako takový dramaturg, protože to se od něj tam očekává. U nás to takhle nebejvá, u nás jako ten producent je ten, který většinou přinese ty peníze a pak se stará o tu produkci. Ale v té Americe je to opravdu jinak a tam je to tak, že se pak ten producent vlastně řeší společně s režisérem, samozřejmě najímání dalších herců, ale toho režiséra vybírá producent a ty další profese už je to jako společně, ale ten producent má vždycky poslední slovo, pokud nejde o Quentina Tarantina nebo někoho takového. A pak samozřejmě je zodpovědný za celou tu postprodukci a za ten finální verze toho střihu, ta je na producentovi, a pak samozřejmě ta distribuce. Takže od A do Z se musí tomu filmu nějak věnovat a proto já samozřejmě tím, že těch filmů dělám strašně moc, tak na každém tom filmu mám k sobě někoho, kdo vlastně to dělá se mnou a kdo je tam jako úplně na plný úvazek od začátku až do konce, protože to já bych nezvládal, si teďka máme ve výrobě, v přípravách, v postprodukci 50 filmů, tak to prostě nejde. Ale mám svý jako oblíbený filmy, kterým se věnuju víc a pak takový ty, který vlastně mají i ten servis jako dobrý a v podstatě do toho zasahuju jen tak, jako když je potřeba a samozřejmě jako scháním ty peníze, ale jsou už i filmy teďka, kde si mě oni najali jenom, abych jim dělal jako kreativní dohled a abych jim pomáhal jako vlastně takhle zvenku a už je jich několik, takže se to jako dostává i do té fáze, že jako chtějí ode mě nějaký rady v rámci té kreativy a tohohle. Ty máš produkční společnost, která se tomuhle věnuje. Jak se to stane, že se český producent, český režisér dostane do téhle opravdu áčkový branže? Kde vedla ta cesta? Hele, já jsem to jako neplánoval, opravdu jsem to neplánoval, jako jsem se neplánoval stát režisérem. Já jsem nemohl najít na Kajínka prostě režiséra a řekli mi můj vlastně partner, koproducent, říká, tak si to natoč ty o tom mluvíš takhle, ty to musíš to... A já jakož mám vlastně jakoby dlouholetý zkušenosti z toho filmu, kde jsem byl ve všech možných rolích od kaskadéra, pak produkčního koordinátora kaskadéru, herce a tak dále, tak jsem to viděl a producenta, tak jsem to viděl a říkám jo, tak jo. No a teďka vlastně, když jsem začal pracovat na Žižkovi, tak jsem obnovil svoje kontakty z dob, kdy jsem znal ty velký režiséry, kteří točili tady v Čechách filmy jako Triple X a další. A začal jsem se s nima znova bavit, no a teďka došlo to tak, že oni furt nevěřili, že vlastně Žižku jsem schopen dotáhnout. A ve chvíli, kdy jsem ho natočil, tak řekli, tak on to fakt zvládnul, za tohle toto. A v té chvíli mě začaly chodit ty nabídky. A první byl právě se Samuel Jacksonem, Adam Harrisem, Peterem Fondou, film The Last Full Measure.
A tam jsem v podstatě obratem jim sehnal finance a dotáhli jsme ten film. A od té chvíle ten producent, s kterým jsem dělal, to byl producent, který dělal dokonce Nekonečný příběh, když si opravdu ten starý, jim je 86, tak si mě hrozně oblíbil a hrozně se mu líbil Žižka film, viděl ho asi opravdu 8krát a pak mi ještě psal, už jsem ho dlouho neviděl, takže jsme si prostě hrozně sedli, produkoval jsem s ním další dva filmy hnedka potom, pak jsem dělal vlastně, a pak on tam začal šířit jakoby to dobro, když to řeknu tak. A i kvůli němu jsem vlastně dostal další film, který byl s Al Pacinem a pak byl s Denierem a s Malkovičem, tak to byl jako jeho vliv, který mě pomohl. No a pak se to začalo šířit jako tak, že si to začali lidi po sobě předávat a bylo skvělé to, že vlastně vždycky jsem dokázal dodržet to, co jsem řekl. Na tom já si vždycky v životě hrozně jako stavím. A to mi tam pomohlo, to mi tam hrozně pomohlo, a to je z toho sportu a prostě díky tomu ty lidi si řekli, hele, ten je ten správný. A jelikož máme, jako zastupuje nás CAA, což je největší agentura na světě, která zastupuje v podstatě všechny ty hvězdy, a jak herecký, režijní, sportovní, tak samozřejmě oni to šíří taky. A když se třeba v Čechách natáčí nějaký film, tak oni napíšou těm producentům, potkejte se s Petrem Jáklem, to je producent a tak dále. A takhle mě dávají dokupy vlastně furt s někým, jo, jak v Americe, tak v Čechách. No a tím se to vlastně stalo a já jsem neměl, nemám famu, nemám nic jako tohohle, já jsem sporták, já jsem dělal judo a studoval jsem fakultu tělesné výchovy a sportu, ale já myslím, že tohle to právě o těch školách není. Já si myslím, že tohle je hodně spíš o tom, jak člověk dokáže jako se pohybovat v těch kruzích a s kým se jak bavit, protože všechny moje vztahy jsou na tý osobní, jako na tom osobním kontaktu. A to je pak je právě hrozně těžký, by bylo mě z něčeho jako vystrčit přes nějaký přeplacení někoho, co se v Hollywoodu stává jako naprosto běžně a už to mnohokrát lidi zkusili. Ale nikdy to nevyšlo, protože ty lidi vlastně jako chtějí zpracovat se mnou, protože je to pohoda. A to je vlastně na tom baví. A já si hlavně vybírám lidi, s kterými já se zase cítím dobře a je to pohoda, protože ono, i když někdo má vliv nebo peníze a je to blbec, tak ve finále to skončí stejně průšvihem. To jako už je dlouho vyzkoušený. Ta číslovka, kterou si nadhodil 50 filmů ve výrobě, to je skutečně takové množství? Je to tak, že my teďka vlastně v létě začínáme natáčet, nebo takhle, teďka přímo se točí s Melem Gibsonem ve Vegas, to točí teda režíruje Mel Gibson, který je můj úplně stateční srdce, že jo, a Mark Wahlberg hraje hlavní roli a zároveň se točí ještě jeden horor s Mattem Reevesem, teda se samým Raimim, ten například dělal Doktora Strange, Supermana, Spidermana, tak to točíme v Bulharsku, tak to jsou dva, které se přímo točí v teďka, plus polský film točíme v Brooklynzu a s Hopkinsem začínáme natáčet na konci léta další film, ještě jeden horor točíme ke konci léta, začátkem roku, hnedka po létě další film s Tillem Schweigerem. A to je vlastně 6 filmů, které teďka jsou už ve výrobě, a točí se. A pak je několik filmů, které se vlastně dokončují, to je třeba s Morganem Freemanem film 57 Seconds, a to už jsou filmy, to je třeba 5 filmů, které už jsou vlastně skoro hotové a půjdou ven, anebo teďka ty filmy, které byly vlastně v distribuci. A k tomu je, dejme tomu, asi 30 filmů, které máme v nějaké fázi, že by mohli jít do výroby, jako například s Georgem Clooney máme film Calico Joe, který připravujeme už nějakou dobu a vždycky se to posune a zase se to posune. A to je u těch filmů běžný, takže z těchto, dejme tomu 30 filmů, se vždycky, jako už tenhle ten má být a posune se o rok. Jo, o půl roku se posune tenhle. Ale vždycky z toho nějaký jako doběhnou a plus se k tomu přidají další. Takže je to cirka těch 50 filmů v různých fázích a to byl vlastně jako ten můj ideální stav k tomu, že jsem chtěl mít jako filmy jak v předprodukci, jak vlastně úplně ve vývoji na začátku, tak potom jako už ve výrobě, pak i v postprodukci a pak i v distribuci. A tohle kolečko, když se takhle točí,
vlastně jeden začíná, další končí a tak dále. A je jako jednodušší i vlastně ty finance, které v tom jsou, točit z toho jednoho do druhého. A ono pak se to stane vlastně, je nejhorší do toho naskakovat, protože dlouho se investuje a nic se nevrací. Protože ten film má jako minimálně rok a půl, prostě, než se otočí ty peníze zpátky. A proto právě vlastně se furt naskakuje dál a dál. A to je prostě podle mě takový ten jako správný systém, nebo takhle, ten, co mě vyhovuje, protože ono samozřejmě i to ta diverzifikace toho rizika je daleko lepší, protože když má člověk 10 filmů, anebo jeden film, kde má všechny ty peníze, kdyby ten jeden film náhodou nevyšel, tak je to jako velký riziko. Samozřejmě s Ježíškou to bylo obrovský riziko, protože no, tak vlastně to začalo. Ono, celý je to... Dá se říct asi miliardový biznis, ale zároveň miliardová odpovědnost. Nemáš někdy, jak se říká, stažený žaludek? No, to jako je pravda, protože vždycky já, když přemýšlím nad tím, jako kolik miliard vlastně jako je tam zafinancováno a jak se to nějakým způsobem točí, říkám, to není možný, že prostě ty takhle moc peněz se tam točí, ale ono jde o to, že já si tohle absolutně nepřipouštím. Já bych se musel zbláznit už u Žižky, jako když jsem si sám jako vzal to, že prostě seženu tady 500 milionů a logicky bych si normálně vysvětlil, že to je blbost, že to, jako, že to nemám zkoušet. A já vlastně pak necítím tu odpovědnost takovouhle, ale jelikož já jsem neuvěřitelně zodpovědný člověk, já volám i zpátky na čísla, který neznám, na pevný linky jsem volal dřív. Prostě mám takový jako návyk, a myslím, že ze sportu, od rodičů, možná trošku ještě stará škola, že jako já nedokážu nechat něco jako napůl nedodělaného nebo nedokončeného. Já to prostě musím dokončit. A to je to, že právě potom vlastně já mám tu odpovědnost takovouhle. Vůči každému tomu projektu je to moje dítě a já ho musím dotáhnout, ale nedokážu si říkat, a co se stane, když to nebude úspěšný, když, no se vůbec nemusí stát, jako mě může zítra zajet auto, nebo se může stát cokoliv jiného, další byla válka, kdo pane bože tohle může předpokládat, takže já nekoukám dopředu vůbec a já i právě se jako vždycky začnu mluvit o těch projektech většinou ve chvíli, kdy je teda mám už jako naprosto jistý, protože těch projektů je mnohem víc ještě, který ale nejsou definitivní a furt se to mění. A ono se to mění i tak, že jsou jistý herci a na poslední chvíli se vymění. Není to, je to jako běžný. Dřív jsem si to nedokázal představit, ale děje se nám to furt. Ale já vlastně tu zodpovědnost dávám na sebe jenom na to, co já dokážu jako ovlivnit. A já nedokážu ovlivnit, jestli to bude nebo nebude úspěšný, protože dneska koukám na nějaký film a říkám, já nevím, proč tohle je úspěšný, mně se to nelíbilo a naopak film, který jako se mně líbil, tak jsem říkal, tyjo, ale tohle zase tak úspěšný nebylo. A nevím, jak to je, jako čím to je a jak lidi vnímají ty věci, takže já vždycky dělám filmy tak, aby se líbily mně, to je jediný, co já můžu jako brát jako měřítko, no a pak doufám v to, že jako hodně lidí má podobný vkus jako já. A samozřejmě někdy je to i o tom, že když vím, že něco je jako téma žhavý, že to všechny zajímá, tak z toho usoudím, ano, tohle asi bude zajímat větší skupinu lidí než téma, který jako není tak zajímavý, jo. Ale děláme ty i ty, protože dobrý film může vzniknout i z tématu, který není tak zajímavý nebo známý. Jak už jsme řekli, ve tvých filmech hrajou ty nejzvučnější jména, Anthony Hopkins, Robert De Niro, Al Pacino, teď Russell Crowe, který mimochodem byl tady na festivalu. Oni ti věří, protože vědí, že máš výsledky, ale jsi pro ně jenom jméno s nějakou historií, nebo jsou to třeba lidi, se kterými se vídáš, stýkáš, chodíš na večeři, máš s nima nějaké osobní prožitky? No, je to tak jako napůl bych řekl, protože s některýma lidma jsem se strašně zkamarádil a opravdu jsme se stali jako velkýma kamarádama, například Til Schweiger, který byl v Žižkovi, tak za ním jezdím na Malorku s Romčou, s manželkou a jsme tam prostě 5 dnů a bavíme se, to strašná prča, jako řešíme biznis, ano, děláme spolu pár filmů, ale není to o tom, je to vyloženě jako, že on mě nepotřebuje, já ho nepotřebuju, ale máme si co říct a jsme prostě kámoši. A stejně tak jako
jsem opravdu jako s Michaelem Caneem, tam ta vazba je taky skvělá, protože kromě toho, že jsem s ním teda točil Žižku, tak jsem mu produkoval ještě další film v Kanadě, Bestseller, který vlastně byl tady ve Varech, myslím, že předloni asi. Já teďka už je to, no ano, jeden rok byl Žižka a další rok, předtím byl Bestseller a pak byl Žižka, takže to bylo předloni. A teďka ale s ním dělám ještě, on má svoji 3D postavu ve hře Žižky, která je teďka, půjde vlastně začátkem příštího roku ven, která je celosvětová hra na PlayStation, Xboxy, na všechny tyhle konzole a všichni ostatní herci taky. A já jsem to udělal tak, že jsem to udělal jako něco, co se vlastně v tom videoherním průmyslu nedělá, že jsem vzal střih filmů a už jsem třeba i během natáčení myslel na nějaký záběry, které budou jenom ve hře. A začali jsme jako přestříhávat film a vyprávíme ten příběh skrze film, ale doplňujeme ho a rozšiřujeme ho na všechny jako další věci, které se tam staly. No a takže to je člověk, s kterým já se velmi jako vídám, nebo si spíš voláme, protože tam je to spíš o tom. A pak jsou to lidi, který jako potkávám, ale nemám s nima takhle blízký vztah, s kterýma se nějakým způsobem jako v rámci těch filmových věcí vídáme a chci s nima dělat další věci. Ale například s Melem Gibsonem, to je prostě pro mě jako osobnost. A já že jo, Gladiátor, Russell Crowe a Stateční srdce Mel Gibson, to byly dva filmy pro mě úplně top, jo. Takže já jsem teďka s nima, s oběma se snažím jakoby udělat nějaký i další věci. A s Russellem jste se potkali tady na festivalu? S Russellem jsem se poprvé potkali tady, protože já jsem měl odlítat do Austrálie na natáčení, ale to byla ta, vlastně to se točilo v době, kdy se distribuoval Žižka a já jsem pendloval mezi Čechama a Amerikou. A měl jsem v plánu jít do Austrálie a pak říkám, hele, já nedorazím. Jako miluju Sydney, protože tam jsem byl na olympiádě a strašně mě to tam jako srdcová záležitost, ale nebyl jsem schopen. Takže jsme se potkali tady a jako bylo to moc příjemné, jako pokecali jsme chvilku. A já jsem nechtěl, ono, když je to na takovýchto akcích, tak je tady každý chce něco, to, tak my jsme se jenom v klidu pokecali, seznámili jsme se a já řeším ty věci většinou s jejich partnerama, manažerama, produkčníma, jako producentama, s kterýma dělají, protože s těma hercema, to už je pak jenom, když je toto osobní, jo, a nejde mít osobní vztah s 30 známýma hercema, protože by člověk nedělal nic jiného, protože já tam už je toho času málo. No, takže je to tak jako různě a pak samozřejmě jsou tam i další lidi, s kterýma, já třeba teďka jsem se strašně zkamarádil s Billem Skarsgårdem, který točil Vránu tady. Byl jsem s ním v LA, bydlili jsme tam, společně jsme si pronajeli vilu a byl to, je to super fajn kluk, s kterým taky jako plánujeme nějaké věci a jsem ho obsadil do filmu vlastně. No a takže je to takový jakože různě, ale já svůj čas hrozně si vážím svýho času a opravdu většinu toho času svýho trávím s rodinou. A já vím, že to, když děti vyrostou, tak to už se nevrátí. Tady filmy, a když nebudou, tak nebudou. Já se nebojím o to, že nenajdu vždycky někde, co bych jako dělal. Film mě baví, takže asi u filmu pravděpodobně zůstanu, ale nemám strach z toho, jestli bude víc nebo méně nabídek. A teďka se mě někdo ptal, jako co režie. Jo? A já jsem říkal, ale já si potřebuji odpočinout. A jenom za tu dobu od dokončení Žižky jsem dostal cirka 10 nabídek na režírování amerických filmů. Super věci, které jsem říkal, tyjo, to bych, ale jak to, jak je ta únava, jako, nebo, já ta sice, představa, já sice vůbec unavený nejsem teďka, já jsem úplně perfektně na tom, ale já nechci jako věnovat prostě několik let zase času jako jednomu projektu, jako režisér, protože tam samozřejmě já už to většinou kolem toho běhám, jako se vším chci každý detail mít správně, a takže na to nejsem úplně připravený, i když něco takového jako teďka jako mám, ale je to trošku jiný a ještě o tom úplně nemůžu mluvit, ale je to, že prostě já si na všechno jako ten správný čas musí být, jo.
A mi se líbí plno projektů, který bych jako si dokázal představit režírovat, ale vím, co to je pro mě jako za úsilí. A produkování filmu si člověk vezme partnera producenta, který to za něj může udělat. Jako režisér si člověk jako vzít nějakého režiséra jako druhého, který to za něj všechno připraví a udělá, to nejde. Taky jsou filmy, které režírují třeba dva režiséři, ale... Ale popravdě mě to napadlo taky. Jako já totiž nesnáším to natáčení na place. Já miluju přípravy a miluju postprodukci. To opravdu tam jsem úplně jako, že každý den chci do té střižny a měnit věci a to. Ale na tom place je to prostě hrozně stresu. Zvlášť, když já byl ještě producent na všech těch filmech a ještě scenárista, takže jsem si musel přepisovat ráno věci, pak řešit, co kde nebylo za finance a pak soustředit se na režii. Ono by to zase bylo jiný, kdybych byl jenom režisér, tak bych určitě jako toho času měl daleko víc a mohl bych se věnovat víc jako tomu režírování, co jsem si taky řekl, že bych jako, když bych to, tak bych chtěl být jenom režisér. Ale je to o tom, že v podstatě... Kdybych měl někoho takhle, kdo by to natočil, tak já úplně v pohodě. Tak bych klidně další film režíroval jako ve smyslu toho, že bych se postaral o tu předprodukci a postprodukci, což ale dělám právě teďka na těch filmech jako producent, takže mě to uspokojuje v tom, že dělám ty věci, které mě baví. A proto nejezdím moc na natáčení, jenom když je to hezká lokace nějaká. Hele, a je ještě nějaký velký hollywoodský jméno, na který máš políčeno, který by si chtěl dostat do svých filmů? Napadá mi, já nevím, Brad Pitt, Tom Cruise, troufnul by si se na takovýhle esa? Já mám, jako určitě jo, já jsem třeba byl velký fanoušek Pierce Brosnana, který byl jako z Bondovek, takže s kým jsme vystřelili si jeden film, ale já jsem byl, jako když se o tom přemýšlím, tak ano, tohle jsou určitě jména, které jsou, a to jsou lidi, kteří dělají vyloženě studiový filmy, což je malinko jiný jako biznis, do kterého jako už jsem měl možnost se do toho jako vstoupit nějak, ale je to trošku jiný jako model, který jako chci nějakým způsobem rozvíjet a dělat, ale víc mě baví jakoby ty filmy, které se dají udělat jako mimo studio a pak tomu studiu prodat. Tam vidím jako lepší ten biznisový model. Ale určitě jo, ale já jsem vyrůstal na dvou týpcích, který byli od jak živa moji idolové. To byl Arnold Schwarzenegger, který vždycky, teďka je na Netflixu fantastický seriál, dokument. Fubar. A Fubar je tam a ten dokument o něm, tak to jsem úplně, to je jak motivační video, ale je to přesně to, jako jak já to vnímám. Takže to je pro mě jako týpek, s kterým já jsem měl už dva filmy připravený skoro a vždycky to nějak nevyšlo. A teďka jako něco dalšího furt se snažím zařídit, jestli to vyjde, to nevím. A stalo nějak jako druhej, protože to prostě pro mě byly tady, já jako vždycky jsem za nějakou tu VHSku, která už byla tisícká přetočená, už to tam takhle bylo, ale furt jsem viděl toho Rockyho, jak bojuje. A mě jako sportovci to hrozně pomáhalo, Rocky prostě ta vůle, ta síla vůle, a to myslím, že opravdu mě pomohlo jako budování té vůle. A Arnold samozřejmě prostě všechny ty jeho filmy a komedie s ním, jako prostě Pravdivé lži a tak dále, miluju. No takže a jsou jako určitě ten Arnold jako i lidský, jako mě strašně sedí. No a takže to jsou ty lidi ještě z té kategorie takový tý mý srdcovky, to byl právě i ten Mel Gibson a Russell Crowe, a tyhle ty dva jsou ještě jako takový ty, co úplně to, s kýma to začalo kdysi. A mimochodem s Van Damem budu dělat taky film nějaký, který ještě jsme o tom tady nikde nemluvili, ale je to jako vždycky, když slyším tyhle ty jména, ty starý, říkám, jo, to by byla zábava, to by bylo super. No a jinak jako já Leonardo DiCaprio mě hrozně baví, to mě opravdu baví i kvůli tomu jeho směru, ta udržitelnost, protože já i ty filmy, které mám teďka, tak tam se hodně snažím jako nějaký téma, který prostě jako nenásilnou formou lidem něco připomene, protože já vím, že mě vždycky někdo dřív říkal, já jsem třeba vegetarián, nebo já říkám, no tak
tak ty si buď, já si budu jíst dál jako to, co chci. A když mi někdo cokoliv spal, tak to nefunguje. Jo. A vždycky mě to spíš naštvalo a odradilo. Ale když jsem to někdy pak najednou jako mimo děk zjistil, tak najednou já jsem začal, jako zmínil jsem svůj názor na plno věcí a začal jsem prostě dělat věci jinak. Ale nechci to spát ostatní, protože prostě vím, že to není ta cesta. Když to ten film, když ty to lehce a to téma jako a lehce to tam je, tak jako člověk minimálně si může na to udělat názor. Jo? A proto já hodně koukám teďka třeba na nějaký dokumenty o přírodě a Seaspiracy, Cowspiracy a tak dále, který mě baví. A ten Leonardo mě baví v tom, že jako má i tenhle směr a že to je jako takový jako pozitivní sdělení, který si myslím, že jako je správný v téhle době. No, poslední otázka. Já píšu komiksy, to víš. Kdy natočíš první český komiksový velkofilm? No pozor, já dělám film, který je od komiksového tvůrce Batmana. A mám tři filmy od Stan Leeho, který se teďka dokončuju. Stan Lee, autor Marvelu, Spidermana, všech těch legendárních postav? Všechny tyhle tak od něj mám tři filmy. Je to, myslím si, že to jsou jediný tři filmy, o kterých já vím, volný, který nejsou který se nesoudí, protože oni se soudili se studiem o ty práva a tak dále. A my vyvíjíme s Timurem Beckman-Bettovem, který dělal Wanted s Angelinou Jolie tady a tak dále. A takže to, na to se strašně těším. Jeden z nich je horor dokonce, od Stanleyho horor, takže je tam nadpřirozený hrdina, který je ale fakt cool. Takže na to se strašně těším a pak vlastně právě od tvůrců nebo vlastně komiks Batmana a tak dále, Kyle Higgins, tak s kým dělám film No One, se to jmenuje. On teďka vydává nový komiksy, teďka v této tý době, tak to tě s ním můžu seznámit. A můžu něco nakreslit k tobě. A je to jako baví mě to, protože ty komiksy furt jako, mě baví ten svět komiksu, jako vyloženě mám rád, jo. A já se rád koukám na ty Marvelovky, protože jak jako plno lidí říká, hele, to nemá vůbec jako to a je to jako plitký. Já si nemyslím, já tam vidím takové jako věci trošku, které jako tam chci vidět já, možná, že to jako si je tam projektuju, ale pro mě je to hodně zábava. A já mám rád, když je to jako velkolepá podívaná, je to ta zábava, ale samozřejmě je důležitý, aby to story tam bylo dostatečně poutavý, protože dneska, když jsem tam nějaký ty velký filmy dělali prostě už moc akční a nezbyde tam jako skoro prostor pro příběh, tak ta akce pak už přijde jako, že no, jo, super, jako jo, dobrý, ale to už jsem, jo, i když jsem to neviděl, tak už je toho trošku moc. Takže komiksy, jo, tak to ti přeju, aby si nějaký... Já ti ten svůj pošlu. Ano, no tak hele, Kdo chce zabít Jesse, to je jeden taky z mých velmi oblíbených filmů. Ano, to bylo fantastický, na tu dobu úplně úžasný. A určitě jsem o tom i přemýšlel, jako, protože mě baví dělat jiné věci. Mě baví dělat jako právě pro ty Čechy, třeba když já jsem udělal vlastně Kajínka nějakým způsobem jinak, jsem se snažil, aby to bylo prostě rychlejší thriller a tak dále, horor, co se u nás nedělá, ghoul, Žižka, historický. Já mám rád jako pestrost a určitě jako zase, když bych něco pak dělal, tak bych to chtěl, aby to bylo zase nějaký takový jako to. A komiks je určitě dobrý jako směr a myslím si, že to je, že i doba na to je, jo, že to je takový jako, že lidi se podle mě i trošku budou vracet k jakým papírovým nějakým, jako, že to se si na to sáhnou, jako se vracejí k deskám, jo, to co z vinilu, takže v tu chvíli jako já myslím, že tenhle svět ještě dostane jednu šanci.